souboji s Brnem schladil už v páté minutě zápasu hostující Lasota. Tímto lobem připravil Šimurkovi první díl nevydařené oslavy jubilejního 150. ligového utkání. Klokani zvedli hlavu, Lavička vrátil míč do sítě a zároveň domácí do hry. Jenomže zelenobílí nebrali varování hostů v podobě dvou tyčí příliš vážně a Bobíci hned po změně stran trestali. Lasota přihrál Wagnerovi o tyč 1-2. V polovině druhé půle opět Wagner vběhl do dalšího okna v klokanní obraně a rozhodl. Brno zoufalým domácím ještě pomohlo, Maléř se trefil do vlastní sítě, ale i to už bylo málo. Bohemians Brno 2-3.